Vážení přátelé, dámy a pánové, přijel jsem dneska do Lipna nad Vltavou. Tento hotel Element a naproti hotelu Element je restaurace Stodola a na to bych vám chtěl udělat recenzi. Takže jdeme na to. Takže samozřejmě se nám blíží Halloween, takže jsou tady nějaké halloweenské věci. Tady je nějaká halloweenská nabídka, zase vám to nebudu číst. Kdo chce, tak si to prostě přiblíží. Jedná se o prostornou restauraci, mají tady tankovou Plzeň, což je samozřejmě výhoda. Není zrovna teďka sezóna, takže tím pádem tady není tolik lidí, parkoviště jsou prázdná. Je to kapacita i se spodkem typu tak na 200 míst. Jak vidíte, je vidět přímo na kuchaři do kuchyně. Vidíte, jak se to jídlo tady vaří, připravuje, což je vlastně ten moderní koncept té restaurace a je tady ta halloweenská výzdoba. Je to vlastně i na snídaně, proto tady máte ten snídaňový bar, ono se to používá na snídaně přes den klasicky na jako restaurace. Tady je taková vtipná věc jako želanovka. Takže to máme tenhle prostor té restaurace. Teďka je tady takový výdejní bar, je tady nějaký základní alkohol, jsou tady nějaká vína, je to pěkný, to zázemí, mají tady vinou lednici s docela slušnou nabídkou, zase zaberu vám vína, nebudu vám je číst, abyste viděli, co tady je, případně si to přiblížili. Takže ta restaurace je opravdu prostorná, když ještě zajdu do té zadní části, kde teda teďka zajít nemůžu, tak se tady rozléhá další prostor pro další hosty. Je tady vzdušné, je tady klimatizace, je tady velmi příjemná atmosféra. Díval jsem se, že mají samozřejmě halloweenský, jak jinak netopíři a halloweenský prostě celý ten pocit. Když se podíváte na to video, má to krásné rozlišení, řekl bych, že to je tak 8K, takže to je velmi příjemné. A to je zatím všechno a přihlásím se vám s hodnocením jídla. Sotva jsem se vrátil z prohlídky restaurace, tak tady přistála kuchyňská polévka s nudlemi a dýňová polévka. Začneme spíš od té klasiky, takže kuchyňská polévka, je tam nějaký celer, mrkev, nějaké nudličky. Takže ochutnáme, jakou to má chuť. Je to slabší ten vývar, ale je to vlastně spíš určeno pro děti. Je to z dětského menu, takže to bude papat Krištůfek. Takže samozřejmě tam méně soli a tak, takže z toho hlediska je to v pořádku. Dále teda bych otestoval tu dýňovou polévku. Tady je nějaká designová kreace, vyzkoušíme prvně bez té kreace tu polévku, takže je krásně krémová. Vynikajíce dochucená, podívám se, co je tady tohle, to bude podle mě zakysaná smetana, ano, a tohle, jsem zvědav. Tohle je sladký, ale samozřejmě není to žádný topping nebo tak. Je to takový sladkohořký, nevím přesně, co to je, ale si zkouším to teda celé teďka v té konzistenci, když to zamíchám, tak prosím vás, chutě naprosto vynikající. Takže to jsou polévky. Takže, vážení přátelé, uděláme si oblíbený test toalet. Toalety jsou vlastně po schodech dolů, takže si to pěkně sejdeme a dívejte na to, tady v těch spodních prostorách je zase kapacita, jo? Takže já bych to typl už tak spíš na 250 míst a zřejmě tady bude zase se podávat snídaně pro hotelové hosty, je tady na to nachystané, že jo, samozřejmě. Takže pojďme teda, jsou dobré ty toalety, dveře, zvířívám, klika pevná, no. Takže, dámy, páni,
tady si uděláme první test. Super. Normálně to je čistý, já úplně zírám. Takže klasicky umyvadlo, nějaké ty mušličky, že jo, výborně, všude čisto, super. Tak, tady jsou tři teda kabinky, tím pádem, když mají ty velké díry, tak jsou provzdušněny, takže tím pádem v tom prostoru není horko. Mají to krásně udělané zamykatele, nic netřepe, nehoupe, jo, všechno pevné. A zkusíme si zase test. Tak, jdeme na to. No, takže, já jsem normálně překvapen, ani nevíte jak, po recenzi posledních 20 restaurací, tady se opravdu utírá prach, i tam, kde není vidět. Ještě zkusím teda tady, kdyby náhodou se někdo tady na to vykašlal. Vidíte, a nevykašlal, jo, takže tohle, prosím vás, kvítu s povděkem a musím to ocenit, že opravdu jednička s hvězdičkou, tady trošku bohužel teda jednička s hvězdičkou ne, protože mají zase ten, když tak můžete přiskřípnout kůži, jo, takže to jediné bych vytkl, ale opravdu jsem překvapený na tou čistotou, že tady opravdu mají, jsou konečně normální, jo, takže to je 100 let všechno. Ještě přece jen jeden záběr, víte, všude vypadají ty ventilátory, dívejte na to, normálně to čistí tady pravidelně. Super, super, jsem strašně spokojený, nepadá tady žádný prach a smatici tady můžou v pohodě užívat si těch, využívat ty toalety. Tak vážení přátelé, co to jsem se vrátil z toalet, tak tady přistál hovězí vývar, tady mají pro dospělé, jo, kousky hovězího masa, tenké nudle, mrkvička, petržel, tak to má být. Vyzkoušíme chuť. Jo, prosím vás, vynikající vyvážený hovězí vývar. Žádný sáčky, žádný glutaman sodnej. Vyzkoušíme maso a nudle. Nudle al dente, perfektní. Maso krásně. Měkký, výborná polívka, nemám problém, jednička s hvězdičkou. Takže vážení přátelé, budu hodnotit dvě jídla. Tohle je kančí se šípkovou omáčkou a houskovým knedlíkem. A tohle jsou vepřová játra z rýží. Začnu tím kančím, už jsem si to mezi tím nakrájel, abych mohl držet v jedné ruce kameru. Takže vyzkoušíme maso. Takže maso, prosím vás, vynikající, rozpadá se na jazyku, omáčku, krásně domácím, takhle to má chutnat, šípková omáčka a houskový knedlík. Výborný kyprý, napařený houskový knedlík. Tohle jídlo prostě za jedna, úplně nemám problém. Takže to byla jedno jídlo, teďka tady máme vepřová játra s rýží. Říká to, že všichni játra nic není, problém je, když se to nasolí nějak na pepří špatně, může to stvrdnout a podobně. Jo, ty játra se mají dělat dlouze táhle, takže vyzkoušíme játro, protože bez omáčky. Jo. Výborný, krásně se rozpadá na jazyku, omáčka játrová, taktéž vynikající, zkoušíme rýži, jestli to nemají rozvařený, ne, zrnko od zrnka odděleno úplně bez problému, jo, takže všechny ty jídla, prosím vás, jsou vynikající, tato hospoda za mě nemá chybu, takže to bylo teda k jídlu. No, ještě nám tady přistálo dětské jídlo, jsou to masové koule v rajské omáčce s kolínkama, jo, takže vyzkoušíme omáčku, většinou dělají problém, že ji mají moc moučnou nebo sladkou, tady to na moučnou nevypadám. Je trošku sladší, ale je to samozřejmě pro děti, tak aby jim to chutnalo.
masíčko mleté, vyzkoušíme. Výborný, je tam malý podíl mouky, velký podíl masa, rozpadá se na jazyku, je tam málo soli kvůli dětem, vyzkoušíme těstovinky. Přesně kolínka, dobrý, nejsou rozlehený, takže tohle je to pro Žižtůvka, hodnotím zase jednička s hvězdičkou. Takže ještě vám dlužím účet, jsme samozřejmě v lipně, sice jsme mimo sezónu, posuďte sami, no. Já si myslím, že na to, že jsme v lipně, tak to asi je jakž v pořádku. Myslím, že ty ceny jsou v pohodě. Tak vážení přátelé, co říct, no je tady závěr. Prosím vás, já po dlouhé době nemám problém. Tato restaurace opravdu byla špičková, nemůžeme nic vytknout. Včetně těch čistých toalet, kde se to skoro nestává. Jídlo bylo úžasné, bylo to prostě chutné, dobré. Slušný interiér, slušná obsluha. Chodili se ptát. Jo, prostě tato restaurace, na to, že to je sezonka, kde na sezonky se v podstatě můžou vykašlat, že jo, protože se jim nevrací všem gasti, no tak to mají zmáklý na A1. Jo, tak prostě tady je nějaký majitel, který řeší i detaily typu prach na záchodech. Líbí se mi to. Víte, gastronomie, není v tom mnoho let pracoval, když postavíte takovýhle hotel a k tomu takovouhle restauraci, tak jste v tom ve vyšších desítkách milionů a ta návratnost je, dejme tomu, 80 let a mezi tím vám stále ten interiér, takže musíte investovat průběžně, staví se vám tady konkurence, takže ať si kdo myslí, co chce, tohle prostě není na vydělávání peněz, to je, když vložíte peníze třeba do zlata nebo diamantu na burze, kde máte zhodnocení zhruba 10% ročně, tak je to možná lepší a je to bez starostí, ale na druhé straně klobouk dolů před tím majitelem. Ještě vám udělám hotelový pokoj, viděl jsem, že plešatý hova dodělá hotely, no tak se pokusí kamel z Brna udělat aspoň jeden hotel, tak zkusíme zajistit elementem, tak ještě přistane recenze na hotel. Tak jo, zatím čau lidi.